Ahoj fanoušci Simíku, vítejte u dalšího dílu Simscastu. Vytváříte rádi simíky? Maxi si pro vás připravil báječnou příležitost, jak vdechnout vašemu simíkovi věčný život. Právě z vašeho simíka se totiž může stát obyvatel chystaného SimCity, hry, ve které jako starostové budujete a rozšiřujete své město a snažíte se ho bránit před nešvary, jako je znečištění ovzduší či kriminalita. Pro vašeho soutěžního simíka budete mít dokonce možnost zvolit, jaké povolání bude vykonávat. Na výběr je z profesí jako učitel, zdravotní sestra, inženýr, lékař, právník, ropný král, uhlobaron, hasič nebo policista. Stačí se přihlásit do soutěžní aplikace, nahrát fotku vašeho simíka a pak už jen mít trochu toho štěstí a doufat, že budete mezi 20 vybranými. Do soutěže mohou být přijati jen simíci bez neoficiálního obsahu. Oblečení a účesy z obchodu The Sims 3, jednotlivých dodatků a kolekcí můžete použít dle libosti. Fotka musí být vyfocena v editoru postav a nesmí být žádným způsobem upravována. Soutěž bude probíhat do 9. října. Odkaz na soutěžní aplikaci najdete v popisu pod videem. Tak hodně štěstí a zábavy při tvorbě budoucích obyvatel SimCity, které vyjde v únoru příštího roku. Pokud chcete o SimCity vědět víc, sledujte naši oficiální stránku a stránku SimCity na Facebooku. Takže příště zase ahoj!